Dobrý den. Byl jsem upozorněn na důležitý milník v životě facebookového profilu Ministerstva zahraničí. Už totiž více než 5000 z vás odebírá novinky a zprávy našeho ministerstva a noví fanoušci přibývají každým dnem. Pro mě je to velice důležitá zpráva, protože sociální sítě pro nás nejsou jen nástrojem dialogu státní instituce s občany. Jde o to, jak se s vámi podělit. Třeba i o radost z úspěchu jak českých diplomatů, akademiků, vědců, umělců nebo třeba i sportovců, jako to bylo nedávno při olympijských hrách. Ať totiž jde o Facebook či Twitter, jsem velmi rád, že vás skrze sociální sítě můžeme nechat nahlédnout do každodenní činnosti ministerstva. Je to způsob, jak vám přiblížit, na čem vlastně dnes pracujeme, co se Česku v zahraničí podařilo. A mohu vás ujistit, že jako středně velká země v srdci Evropy máme ve světě dnes mimořádně dobré jméno. A to není jen díky našim tradičním průmyslovým výrobkům, gastronomii, kultuře, památkám, ale také díky vám. Tedy těm všem, kteří se setkáváte s cizinci, nebo naopak jezdíte zahraničí a navazujete osobní obchodní kontakty. A v dnešní době to někdy je tak, že skoro všichni jsme svým způsobem diplomaté nebo reprezentujeme naši zemi různě na různých podnicích, když vyjedeme ven. A internet a s nimi spojené sociální sítě tento fakt vlastně ještě prohlubují. Nám vlastně tyto prostředky umožňují být doslova na více místech najednou a vést dialog napříč různými městy, zeměmi nebo dokonce světa díly. A proto je pro nás důležité, že je vás tolik, kteří nám vyjádřili podporu o ním virtuálním zvednutým palcem. Pro nás je to uznání za práci na šíření dobrého jména Česka v zahraničí. A čím víc vás bude, tím viditelněji a aktivněji s vámi budeme moci vést rozhovor o prezentaci naší země v zahraničí a budeme o sobě vědět. Rád bych vám tedy právě touto cestou rád poděkoval za přízeň, za podporu. No a rád bych vás motivoval ještě k intenzivnějšímu dialogu s ministerstvem zahraničí a za ten dosavadní děkuji.